Takže dobrý den. Dnes jsem si připravil vlastnuční tahák, abych na něco nezapomněl. Ten tahák konec konců máte i v učebních materiálech na našem školním Google Drive. Takže se podíváme na typy zpětné vazby. Od minule víme, co to je zpětná vazba, až existuje zpětná vazba kladná a záporná. Teď to trošku schrnu systematicky. Vazby můžeme členit podle účinků. A to je právě kladná a záporná, to známe z minulého výkladu. No. A pak je můžeme členit podle zapojení vstupů. To je sériová a paralelní. podle zapojení na výstupu to je napěťová a proudová No a naposled podle vlivu na stejnosměrný přenos. stejnosměrný přenos a to je, to je stejnosměrná a střídavá. A teď se podíváme na jednotlivé Typy. Tak za prvé, podle účinku je to kladná nebo záporná zpětná vazba. A to, jak už jsem říkal, jsme měli v minulém výkladu, takže tomu už se dnes věnovat nebudu. Jenom lehce připomenu, kladná zpětná vazba zvyšuje zesílení a zvyšuje také zkreslení, tedy se téměř nepoužívá. Záporná zpětná vazba snižuje zesílení zesilovače, ale snižuje současně i zkreslení a docílíme ji tak, že buď v zesilovači, což je častější případ, nebo ve zpětnovazebním členu, ale pouze v jednom z těchto bloků obrátíme fázi signálu, takže se nám na výstupu odečítá. Tak a pojďme na tu druhou a to je podle zapojení na vstupu. Tak na vstupu, takhle mám silovač A s čarou, takhle mám zpětnovazební člen beta. Zatím na, nebudeme řešit tu pravou polovinu, protože to je výstup, ale na vstupu já to mohu zapojit buď buď takhle, A nebo to mohu zapojit následovně. Připomínám, že se stále jedná o bloková schémata více méně. No a tady jasně vidíme, že vstup zesilovače je s výstupem zpětné vazby spojen paralelně, takže se jedná o paralelní zpětnou vazbu a tady vidíme, že jsou spojeny do série. To znamená, to, co je na výstupu zpětnovazebního zesilovače, se přičítá k vstupnímu signálu a ten výsledný součet jde do vnitřního zesilovače. Zatímco tady se to sčítá proudově a napěťově se to sčítá až na vstupním odporu toho zesilovače. Takže toto je sériová. Tak, když se podíváme na další variantu, podle zapojení na výstupu. Podíváme se, jak se mohou lišit zapojení na výstupu. zpět ze silovač A s čarou a zpět novazební člen beta. Namaluju si to ještě jednou. Tak a na výstupu to opět mohu mít zapojeno stejně jako byl paralelní vstup. To znamená, tohle pošlu sem a tohle pošlu sem. A tím pádem tadyhle U2 vstupuje přímo do zpětné vazby. Tedy vstup U2 do beta. A tedy napětí U2 vstupuje do zpětné vazby a proto se toto vazba nazývá napěťová. Tak já to ale mohu zapojit ještě jinak. Teď to bude opravdu blokové, protože v reálu tam samozřejmě ten odpor je, ale není zapojen takto do výstupu, ale je to tam takové... No, u té druhé zpětné vazby, která se bude jmenovat, to si teprve povíme, aby to vyplynulo z obrázku, tak ta je ta nejméně si přehledná na první pohled. Nejde to z toho úplně tak snadno poznat. Takhle mám výstup a já do té zpětné vazby pošlu tohle. No a tadyhle to u na tom odporu nějaký U, nevím, jak ho nazvat, u beta to není, u beta je až tajdlet, je přímo úměrné proudu I2. Takže na vstup do zpětnovazebního členu, vstupní napětí do zpětnovazebního členu je přímo úměrné výstupnímu proudu. Takže vstup do beta je úměrný výstupnímu proudu. No a tato vazba se tedy nazývá proudová. Jaký vliv tyhle ty vazby mají? Tak především v různých kombinacích tyhle ty čtyři kombinace paralelní, sériová, napěťová, proudová působí na vstupní a výstupní odpor ze silovače působení na R in a R out ze silovače. A jsou to různé kombinace. Koeficientů 1 minus beta a s čarou, a jedna lomeno, jedna minus beta a s čarou. S tím, že teď tady všechny ty kombinace vyjmenovávat nebudu, z hlavy si je nepamatuju a v taháku je ani nemám. Dá se to bez problémů dohledat v tabulkách. Jediné, co mohu říct jako příklad je, že pokud je zpětná vazba záporná, sériová a napěťová, tak vstupní odpor je vynásoben tuším, že tímto členem, zatímco výstupní odpor je vynásoben tímto členem. Takže u tohoto speciálního případu vstupní odpor roste s koeficientem zpětné vazby a výstupní se stejným koeficientem klesá. A u těch ostatních je to v různých kombinacích různě. Jak říkám, toto se dá velmi snadno dohledat. No, poslední, poslední věc, po trošku boju s tou tabulí, je podle vlivu na stejnosměrný přenos, tedy stejnosměrná a střídavá zpětná vazba. No. Tak snad se povede. Nepovede dneska. Povede. Stejnosměrná versus střídavá zpětná vazba. Jde tam o to, jestli celým řetězcem tím toho zesilovače a té zpětné vazby je nebo není schopno projít stejnosměrné napětí a proud. Takže pokud tento blok A s čarou A beta, pokud tady někde, je obsažen podélný kondenzátor, tedy v tomto směru v signálové cestě, tak tam nemůže projít stejnosměrné napětí a jedná se o zpětnou vazbu střídavou. Pokud neobsahuje podélný kondenzátor, tak se jedná o zpětnou vazbu stejnosměrnou. Tak, tohle to je tedy k nějakému tomu rozstřídění typů zpětných vazeb a my bychom se mohli podívat na nějaké příklady zapojení těch zpětných vazeb. Takže příklady zapojení. tady budu potřebovat hodně barevných tužek, protože moment, zelená, modrá, červená, to by mohlo stačit. No, uvidíme. Tak, první zapojení bude takovéhle. Tady dáme červený kondenzátor, A je to základní zapojení zesilovače v pracovním bodě, třeba A, má tady odpor báze, odpor kolektoru, RB, RC, tadyhle má napájecí napětí plus UC a tadyhle zase namaluju červený kondenzátor, jenom potud, tadyhle to má vstup, výstup. No a teď povedeme. Tadyhle odtud povedeme takhle odpor z výstupu na vstup. No, já tam přikreslím ještě jednu věc, která tam samozřejmě v reálu vůbec nebude zapojená, ale zdůrazním, že to je ve skutečnosti dvojbran. To znamená, já tady udělám ještě druhý vodič a tohle to je v podstatě dvojbrán, který vypadá tak, že vstup jedna cesta je vodič a druhá cesta ze vstupu na výstup je přes odpor. Ve skutečnosti tu bude odporový dělič, protože tenhle ten odpor má ještě příčný odpor a tím je vstupní impedance toho zesilovače. No, tenhle ten červený odpor označím R. Zv jako zpětnovazební. A teď se jdem rozebídat podle těch barviček, co je co. Tak my víme, že ten transistorový, jednotranzistorový zesilovač obrací fázi. Na tranzistoru se fáze obrátí na odporu ne, tedy zcela evidentně se bude jednat o zpětnou vazbu zápornou. Tak, to tady už nemusím psát záporná, protože tranzistor obrací fázi. E, další. Když se podíváme na trasu přes zesilovač a zpětnovazební člen, tak ta trasa obsahuje první kondenzátor, tranzistor, druhý kondenzátor. Tedy z tohohle pohledu a z toho, co jsme si řekli před chviličkou, se jedná o zpětnou vazbu střídavou. Tedy to, co je tam červené, tak. Důvodňuji, že je střídavá. No a když se podíváme na zapojení toho zpětnovazebního členu, které je to modré, tak vidíme, že vstup ze silovače je spojen paralelně. Tady, paralelně. A tady je to zapojeno paralelně také, protože tyhle země jsou jeden bod, takže výstup zesilovače a zpětná vazba je paralelně připojena k zpětnavazebnímu dvojbranu. Takže musí být paralelní na vstupu a napěťová na výstupu. Tak, co kdybych to teď lehce přiupravil? Dáme tam ty transistorové zesilovače 2. Ty věci, které už byly na tom prvním obrázku, tak ty odsatě jenom opíšu a nebudu už je značit barevně, ať to není přeplácané. Takže takhle mám ten vstupní kondenzátor a pak budu mít dvoustupňový tranzistorový zesilovač. A ten dvoustupňový tranzistorový zesilovač namaluju zeleně, protože tam je to obracení fáze. No, můžeme ten kondenzátor udělat červeně pro radost takhle, ať vidíme, že je stejnosměrná, eh, pardon, že je střídavá. Doufám, že jsem to tady napsal správně předtím. Jo, střídavá, dobře. Tak, teď to můžu domalovat, tadyhle nějaký odpor pracovního bodu, odpor kolektoru prvního tranzistoru, který je součástně odporem báze toho druhého, tadyhle napájecí napětí, tadyhle někde jsou země, a tadyhle povedeme zpětnovazební odpor. Sem. Tak. Takže je to úplně totéž jako v tom obrázku. Předtím samozřejmě bych si tady mohl dokreslit i tu druhou zem, abych zdůraznil, že to je dvojbran, ale to není podstatné. Tedy opět tady takhle máme tohle 100. No a můžeme sepisovat. Tak. Vidíme, že jsou tam dva tranzistory, který obrací fázi. A pak máme druhý, který obrací fázi. Tedy dohromady je fáze na 180 a 180 stupňů, tedy o 360, takže vlastně obrácená není. Čili dva tranzistory neobrací fázi a tedy se jedná o vazbu kladnou. obrátí dvakrát. Rovná se vůbec. Tak. Všechny ostatní parametry budou shodné tady s tím prvním obrázkem. To znamená, opět bude střídavá, má v trase kondenzátory. A opět bude paralelní napěťová. A pojďme na další obrázek. Další obrázek bude zase podobný tomu prvému. Dělám tady zelený tranzistor, který nám obrací fázy. Vstup, zem, výstup, Tak a zpětnou vazbu zavedeme tady. No Máme tam tranzistor a zpětnovazební odpor. Tranzistor obrací fázi, odporné, takže vazba bude záporná, protože té obrací fázi. Ale už nebude střídavá, protože v té trase tady není kondenzátor, protože ty oddělovací kondenzátory jsou vně toho zesilovače. Takže bude stejnosměrná. V tom případě já bych tady vůbec nepotřeboval tadyhle ten odpor, protože bych si pracovní bod současně mohl nastavit tím zpětnovazebním. A tohle to už jsme jednou viděli, to jsme viděli u teplotní závislosti a kompenzace teplotní závislosti tranzistoru. Čili stejnosměrná záporná zpětná vazba se používá mimo jiné i pro teplotní kompenzaci transistorů, protože ona vlastně tím, že je záporná, tak působí proti změnám, které se pokouší vyvolat teplota. No a co se týče toho dalšího, tak je zcela shodná s těma předtím, to znamená zpětnovazební dvojbran, pokud bych mu tady namaloval druhý vodič, tak je opět paralelně připojen ke vstupu a k výstupu, takže se jedná o napěťovou a paralelní. Takže potud je to stejné jako v předchozích příkladech. Napěťová, Tak. A nyní přichází na řadu ty méně průhledné vazby, to znamená různé kombinace sériové, proudové. Uděláme další, v podstatě téměř stejný zesilovač. Tak, ale do emitoru mu dáme odpor. RE, který bude současně, jak zjistíme, odporem zpětnovazevním, protože výstupní proud je přímo úměrný proudu tady tou větví, protože víme už z vysvětlování principu transistoru, že vstupní proud se zesiluje činitelem beta na změny výstupního proudu a ty se pak odečítají jako úbytek buď na RC nebo na transistoru. No a tím pádem výstupní proud tady. IRE je přímo úměrný výstupnímu napětí U2. To znamená, to je případ proudové zpětné vazby. No a jak je to se vstupem? Tak pokud dle bude... Zeleně musím pokud tohle bude u 1 s čarou, protože vnitřní zesilovač je sám ten transistor, takže toto bude u 1 s čarou, na tom odporu je nějaké napětí u beta, výstup ze zpětné vazby, které je úměrné I2. Jo. A U1 je toto celé napětí na vstupu. Tak vlastně mi tadyhle z toho pomocí Kirova zákona můžeme říct, že u 1 s čarou se rovná u 1 minus u beta, tedy u beta se odečítá, tudíž se jedná o zpětnou vazbu zápornou. Takže záporná, protože u 1 s čarou se rovná u 1 minus u beta. A zdůraznuju tady to minus. Dále stejnosměrná nebo střídavá. No tak si kondenzátory jsou vně celého systému, takže tadyhle ten kousek v podstatě neobsahuje kondenzátory, takže bude stejnosměrná. No a já zase připomenu, když jsme se zabývali teplnou kompenzací tranzistoru, tak i toto bylo jedno z možných zapojení, akorát tenkrát jsem to vysvětloval jinak. Dá se to vysvětlit i pomocí záporné zpětné vazby. Záporná zpětná vazba působí proti změnám a tedy i proti změnám způsobeným teplotou. No a jak je to s tím zbytkem? No tak už vidíme, že je sériová, protože ty napětí jsou opravdu v sérii. A že, to tady přimaluju modře tím pádem, vlastně v této smyčce, a že je proudová. Sériová, to se mohou jaksi odkázat i sem, a proudová. Takže toto je příklad sériové, proudové zpětné vazby. A podíváme se na poslední příklad. A ta už mě neposlouchá, takže já už si ji budu muset smazat. Poslední příklad bude vypadat podobně, akorát mi tam tak trochu bude chybět ten odpor RC. Vazební kondenzátory tady jsou, jsou vně systému, takže nebudou působit ve zpětné vazbě. Tady máme odpor RB, transistor, odpor RC, napájení, ale odpor RC tady nebude, tak, a bude tady jenom odpor RE. A výstup ale nebudeme brát z kolektoru, jak jsme až do teďka byli zvyklí, ale budeme brát výstup z emitoru. A opět přes vazební kondenzátor. Takže tady bude U2. No, tím pádem na zpětnovazebním odporu, což je ten odpor RE, bude napětí stejné jako na výstupu. Takže já tadyhle mohu napsat, že napětí tohleto URE U beta, pardon. Tohle je vlastně U2 a na stejném odporu je napětí U beta. Protože zpětnovazební dvojbran je vlastně jako by tenhle ten odpor, když jednou k němu přistupem. Tady z té strany jako vstup a jednou k němu přistupem otud jako výstup, takhle ven. No a ostatní parametry jsou stejné jako na předchozím obrázku, který jsem si bohužel musel smazat. Takže tady připomenu, že tady je u jedna s čarou, tady je u beta, Tady je celkové U1. Takže bude určitě záporná, protože opět platí, že U1 s čarou se rovná U1 minus U beta. Odečítá se to proto záporná. Bude určitě stejnosměrná, protože se to všechno odehrává tady uvnitř a ty kondenzátory jsou vně systému. No a jak je to s tím paralelním sériovým napěťovým proudovým? No tak vstup je evidentně sériový, stejně jako v předchozím příkladu, protože se nám to tadyhle přímo sčítá podle Kirchhoffa v sérii takto. Takže to se měl malovat možná modře, ale ono zeleně taky, kvůli záporné. Takže to je v sérii, tedy bude, napěť, pardon, bude sériová. A výstup, ovšem přímo výstupní napětí je napětím zpětnovazebním, takže na rozdíl od předchozího příkladu, tato bude napěťová. No a tenhle ten obrázek já ještě musím chvilku komentovat. Ona ta zpětná vazba je velmi silná, protože celé výstupní napětí já převádím na vstup, protože tady je napříč sice odpor, ale nemá tu žádný podélný odpor, takže vlastně výstupní napětí rovná se výstupní napětí ze silovače vstupující do zpětné vazby rovná se napětí vystupující ze zpětné vazby. Tedy já na ten výstup posílám hodně napětí. Posílám tam tolik a ta zpětná vazba je tak silná, že zesílení celého tohoto systému, ať je zesílení toho transistoru jakékoliv, tak ona vždycky sníží právě na jedna sníží zesílení, takže silná zpětná vazba. Vždy sníží a u na hodnotu 1. Kdybychom chtěli být hnidopichové, tak u transistorového zesilovače tohoto typu bychom zjistili, že ve skutečnosti je to těsně pod 1. 0,9 něco. Ale pamatujme si, že zesílení tohoto typu zesilovače je 1. A ten zesilovač se nějak jmenuje. On má na výstupu stejně velké napětí jako na vstupu. Takže se dá říct, že sleduje vstupní napětí, takže tenhle, zesilo, tenhle transistor se jmenuje sledovač. Přesnější termín pro toto konkrétní zapojení, protože výstup jde z emitoru a ne jako obvykle z kolektoru, tak pro, tento, pro toto zapojení je přesné, přesný název emitorový sledovač. No a jak jsem krátce zmiňoval, v tom případě, nebo když jsem mluvil o typech zpětné vazby, že koeficient A s čarou krát beta, tedy přesněčeno 1 minus A s čarou krát beta má vliv na vstupní a výstupní odpor, tak tady u tohoto konkrétního zapojení, v případě sériové a napěťové vazby, tak u sériové vazby, funguje to, že vstupní odpor je vnitřním vstupním odporem zesilovače R in s čarou krát 1 minus A s čarou krát beta. Kde A s čarou krát beta je záporné a relativně velké číslo, které se s převrácenou hodnotou odečítá, ne, se zápornou hodnotou odečítá od jedničky, že se vlastně přičítá k jedničce. Takže tohle číslo může být relativně velké číslo. Takže vstupní odpor je mnohem větší, než by mě ten vstupní odpor byl, kdyby tam ta zpětná vazba nebyla zavedena. A můžeme teoreticky říct, že ideálně míří k nekonečnu. Pokud je ta zpětná vazba napěťová, tak pro výstupní odpor platí, že je původním výstupním odporem, ale násobeným koeficientem 1 lomeno 1 minus a s čarou beta. No ale tenhle ten zlomek je naopak číslo velmi malé. 0, něco. Takže z toho vyplývá, že R out je mnohem menší než R-out s čarou, tedy bezpětné vazby. A když je něco mnohem menší, tak ideálně to směřuje k nule. Pokud si představíme třeba zesilováč, kde RE bude. Já mohu tady ten odpor nahradit odporem RE. Ono to sice není pravda, ale uděláme to takto. Ono zkoumat ten vstupní a výstupní odpor toho zesilovače by bylo docela komplikované. Výstupní odpor se na první pohled dá, že je RE, ale ono k tomu bude ještě paralelně něco s tím transistorem. Stejně tak vstupní odpor tam ještě paralelně bude mít tenhle odpor a nějaký vliv toho transistoru, ale při hodně velkém zjednodušení můžeme říct, že vstupní odpor je RE a výstupní odpor je taky RE. Takže proto jsem si dovolil toto hodně zjednodušit a použiju tady pro další příklad RE. A řekněme, že budeme ten odpor RE mít 2 kΩ. Taková běžná hodnota. Takže například. A že zesílení toho transistoru H21 bude třeba 200. Taky běžný transistor. Co to udělá? No vstupní odpor. To zesílení vnitřní je 200. To beta je silný, ale zase. Řekněme, že to beta za. Pominem, ať se nám to dobře počítá. Takže to, co teď počítám, vůbec není pravda. Jo? Ono to výjde ještě mnohem víc, ty hodnoty, ale ty výpočty byly, bych musel bych pro ně použít docela složité náhradní modely transistoru a celý by to bylo komplikovaný. Takže já tady naznačím, že r -in bude přibližně, on bude větší, 200x2 kΩ, což je přibližně dvakrát 200, 400 kilo ohmů. A výstupní odpor bude přibližně 2 kΩ lomeno 200, což je zhruba 10 Ohmů. Čili vidíme, že jsou extrémní rozdíly mezi vstupním a výstupním otvorem. Výstupní je velmi malý a vstupní je velmi vysoký. No a já tedy řeknu, jak to je pro ideální sledovač, ideální sledováč má vstupní odpor, nebo tedy prvním parametrem začnu, má napěťové zesílení a úrovná se jedná. Vstupní odpor má nekonečnou. Výstupní odpor má nulu. No a jak to bude s proudovým zesílením? Tak když do něj teče, když do něj teče nulový proud při nekonečném vstupním odporu, a je schopen dodat libovolně velký proud do zátěže, protože se chová jako tvrdý zdroj s nulovým výstupním odporem, tak by mi proudové zesílení vycházelo nekonečné. Takže a i je velké, to znamená míří do nekonečna. K čemu je takovýhle zesilovač dobrý? To sice už odbočuji od zpětné vazby, ale rád bych to dokončil ještě při tomto výkladu, dokud máme ten sledovač v čerstvé paměti. Ten sledovač nám nezesílí napětí, on pouze sleduje signál. To znamená na výstupu, na má to co na vstupu. To se na první pohled zdá, že k ničemu dobré není. Ale pokud já jej dám před jakékoliv zařízení, tak mě nebude zajímat vstupní odpor toho zařízení. Protože vstupní odpor toho kompletu s tím sledovačem bude nekonečno. Když takovýto sledovač dám na výstup jakéhokoliv zařízení, neovlivním velikost signálu vycházející z toho zařízení, ale nemusím řešit výstupní odpor toho zařízení, protože tím, že jsem tam přidal sledovač, tak jsem výstupní odpor toho zařízení vlastně tím sledovačem snížil na nulu. A mohu to tedy zatížit libovolnou zátěží bez ohledu na vliv. Takže ty sledovače se velmi často dávají na vstup nebo výstup zařízení, abych nemusel řešit vstupní a výstupní odpory. A také se dost často dávají na vstup nebo výstup dlouhých signálových vedení, aby vykompenzovali případné možné ztráty na vedení. Protože tím, že do toho vedení budu pouštět signál z ideálního zdroje signálu, s novým vnitřním odporem, tak se vlastně odpor toho vedení na něm nebudou vznikat ztráty. A na konci toho vedení když dáme sledovač, tak tam vlastně bude, nepoteče žádný proud, takže na odporu toho vedení nebude žádný, nebudou žádné výkonové ztráty. Trošku jsem to teď zase řekl zjednodušeně, ale to je princip, při kterém se používá tady ten typ zesilovače, který se nazývá emitorový sledovač. A je to jeden ze zvláštních případů využití záporné, stejnosměrné, sériové, napěťové, zpětné vazby. Děkuji za pozornost.